Dámy a pánové, já vás tady vítám. No tak samozřejmě to z toho znáte, je to GTA 4, pochopitelně. No, jsme opět u police modu. My jdeme do služby, nebudu to dál natahovat. Tak. Vidíte, změna autopěru opravdu proběhla. Jedu z Hyundai iX35 a to video by mělo být rozhodně delší než to předtím. Pokud ne, tak pokud to spadne, tak okamžitě já jdu znovu do hry a natočím pokračování. Tady to auto se mi nelíbí. No tak. Tak zastavíš? Tak zastav jako tyhle. No to je dost. Dámy a pánové, já se radši připravuji zbraň. Kdyby náhodou. Nevím, co se stalo. Uf, dobrý. Dámy a pánové, vaše auto není, jo. Řidičák. Čekneme si to s vysílačkou. Woodruff Burger. Fajn. Pardon. Jop. Dobrý, tak mu dáme varování. Tak, pane. A vypadněte už, ať vás tady nevidí. No, hurá. What? Dobrý. No tak, červená, no. Tak jedem. Tak. Zelená. Tak. Fajn. Jak vidíte, GTA 4 mi jede celkem plynule. Ale víte, jaká je příčina toho, že GTA 4, možná vy už to víte, ale já jsem na to přišel s kámošem, že GTA 4, víte, proč se seká na mnoha přístrojích a nebo se strašně seká. Je to špatnou optimalizací, že jo. No. Jako špatná optimalizace, jako že jsou špatně udělané nějaké ty věci v týře. Já se v IT nevyznám. Tam se vyzná akorát tak můj kamarád a modelář se to sanitky 2 a 3 vápno, že jo, vápno models, Čech mod. Co to je? To jede nějaký oranžový. Jako já taky nosím oranžovou rád, ale. Ježiši. No co, nepozerte se, jedu prostě. Tempo. Ale dámy a pánové, vidíte, že mi to je zcela plynulé. 28 PS. Jako co? Další kolegové. My zahoukáme, já si prdel. No co? Červená. Výpečky. No červená. Pull over now.
připravuji si znova pistoli, kdyby náhodou to dopadlo jako minule. Dobrý, takhle ten kněz je slušný. Takže dámy, hovno. Pane, jel jste celkem agresivně. Já chci vás řidičák. Opět si čekneme přes vysílačku, je to rychlejší. Bern Bernet. Tak, jo, platná licence, oba mají platnou licenci, takže tady tomu dáme pokutičku. Takže pokutička ve výši, já mu dám 62 ačů. Ještě odpadky, jo, no budu dělat, že jsem nic neviděl pro tentokrát. A vypadněte. Tak, zelená. Já to jedu zčeknout na letiště. Kurva, tam byla červená. No, nevadí. Zelená. Kurva, no to se stane, no. No co? Stane se, no. Tak. Jedeme na letiště to zčeknout. Tatranky z nebes. No. A co vy jako? Ty pičo, tak to zposral. Pull over, now! Tady policie ve jménu zákona zastavte, nebo vás tady zmrdá na obuž. Já chci, aby začal někdo už konečně ujít, nebo aspoň šít to. Ach jo, všichni jsou slušní dneska. Ach jo. Proč jsou všichni dneska tak slušní? Opět vysílačkou. Vane Foreman. Foreman. Jo, tak neplatná licence, jo. Ale vystupte si. Vystupte si z vozu. Prohledáme. Tak to by mohla být F10, že? Jo, Frisk. Tak. Prohledáme, jestli náhodou má zbraň. Nothing. Tak, moment. What? Jako what? Tak moment, dámy a pánové, já se to pokusím vyřešit. Zatím střílím. Tak dámy a pánové, jsme zpět. Po dlouhých 10 minutách se rozhodl, že konečně přestane jít do toho auta. Tak. On si odevře sám. Tak, uhejbejte mi ho. Tak. Slyšíte Kobro 11? To se teď náramně hodí.
smyčkem. Drifter, policie ČR. Careful, jo. Tak stát. Tak. Zrychli. Dobrý. Nebudem ztrácet čas. Protože mám blikny. Jop, dobrý. Tak, my jdeme z letiště. A jdem někam do Prčic. Jeden po dálnici, tak si můj... Pardon, já mám škytavku. Tak si můžem dovolit takhle rychle. Věst. Responding. Disregard, dobrý. Tamhle jsou lehké slečny. Ale my je nepotřebujeme. No, teda spíš já je nepotřebuju. Já mám přítelkyni, jsem s ním šťastný. Já jsem, jsem s ní šťastný. Tak, proč bych měl? Projedu si autobusák, jak to udělají u nás policajti. Fajn. Jdem jo. Afroameričan. Ten se tady jen tak nevidí. Tak. Policajta vyhazuje odpadky. Další lehký slečny. Tady se to jen tak těma lehkýma slečnama hemží. Abych vám pravdu řekl. Má to zelenou, tak... Attention all units, we've got a criminal fleeing a crime scene on Dukes Boulevard. Tak. Červená. Fajn. Pull the car to the side. A tentokrát už jako to... Ujížděj. No tak prosím. Fajn. Aspoň se zastavíš. A chci, aby se okamžitě buď začal ujíždět, nebo začal střílet. A už bych se taky vystřelil nějaký ten nápad. No do... Ach jo. James Zimmerman, nebo Zimmerman. Nevím, jak se to čte. To je jedno. Nebo máme varování. Ať maže do prdele. Já chci nějakou akci. Kde se střílí, nebo aspoň to, sakra. Na letišti jsem byl, tam už jedno hovátko. Ty vole. Věř. Kick the driver. Tak to si jumpnem. Ty píčo. Kde? To tamhle, na vedlejší. Víte co? Já udělám směňárnu, já se to zase.
Jako proč bych to neudělal, vole? Pardon dámy, že vám tady ruším rande. Kurva, dobrý. No, tak dámy a pánové. Můj driving skill, nevadí. Ale nám neujede, pacholek. Chtěli jste akci, máme akci. Jako ty opilče zastavíš? Jako tohleto? Jo, tak ujíždí. Dámy a pánové, máme tady zlíbený ujíždění. Tak my, dámy a pánové, jedeme za ním. Vyvolená báci. Já zrovna potřebuji písničku z Cobra 11, ty vole, aby se to nejlíp hodilo. No tak jedu. To je debil, zaplatíme to. To je hovado. Tak co jako? Jo! Kleštích! Vystup. Vystup. Ti říkám, vystup. Zatýkám tě. Tak se postav, chlapče. Tak dámy a pánové. My jsme ho zatkli. A jak vidíte, on se dostal do pasti sám. Tak my jdeme v policejní stanici. Ani já se nevidím, že mám puštění majáky. No, stane se. Tak. Pána jsme dovezli, my si to urychlíme. Dobrý. Tak. Ne, dneska vám fakt slibuju, že zpívat nebudu. Jako jo, what? Jo. Jako jeden odběratel mi tady psal, ale si tady moc nemachl, jo. Tady jeden kluk mi psal, že prej, ať si klidně ve videu zpívá, že mu to nevadí. Jako chápu, že jemu to nevadí, ale může to vadit třeba vám ostatním. Tak beru na vás ohledy. A kdybyste chtěli natočit, abych natočil nějaký cover, jako pro ty, co nevědějí cover, tak jako písničku, kterou naspívám já, tak jako není problém, ale říkám, neslíbím vám všechny písničky, abych zvládnul asi tak My Heart Will Go On a to vše. To je asi vše. To je jedno, tady něco prasklo, nevím co, je mi to v celku jedno.
No takže takhle no, ale jak chcete vy no, prostě, jako já s tím nemám problém to zaspívat, ale říkám, radši bejt vám asi připravit špunty do uší, protože já zpívám strašně. Sami to slyšíte v tom videu, nebo ve videích, kdy jsem si prostě zpíval, že jo. Prostě já zpívám strašně, jen to řekněte. Chápu. No, a to nevadí, no. Takže já jí dám, je to ženská, tak u tý přimouzi, jo. Jestli projede znova na červenou, stavím znova. Tak, já pojedu zčeknout nemocnici, jestli je vše OK. Ježiš, červená, sedm to. Stejně bych to nedobrzdil. Zelená, fajn. Simír Gerchan, dneska se mu nějak nedaří řídit, no, ale to nevadí. A kolegové od pražské záchranky. My jdeme zčeknout nemocnici, zdali je všecko OK. Dobrej sestřičky a doktorky. Dobrej doktorko. Foldinová. Co vy pane, co vám je? Spíte nebo? Jste zemřel. No, se spíte. A co vy pane? Co nepotřebuju? A co vy pane, vy taky spíte? Dobře, tady vypadá, že je všechno v pořádku. Tak, my jdeme dále. V nemocnici plane klid, žádná panika. My jsme policajti, tak si to přeskočíme. Tak, my si nasedeme do vozu. A pojedeme dále. Červená. Co vy tam prodáváte drogy, nebo si tam honíte nové péra? Auto se mi zasvinilo nějak. Když tady je ta červená, tak bych si to auto mohl taky opravit. Teda hovno opravit, ne. Jako vyčistit. Clean. Vidíte, hned to je čistější a krásnější to auto. Když to je zasvinění, tak já s tím nerad jezdím, že jo, zaprvé si za to stydím a však to znáte. Tady je ulička nějaká, tam chodit nebudu, tam by mě ještě znásilnili, okradli a bůh ví co ještě. Pak bych vypadal jak Kelišová. Jestli jste viděli Slunce seno, což předpokládám, že jste to viděli všichni. Slunce seno, tak... Tak to pak jede. Kolegové. No tak projeďte. Já jdu tím samým směrem, no. Akorát ta jedu rovně. Tak si zajedem na benzínku zrovna. Tady je červená. Tak jeď. Ale tady mu plán dá, lejfuk stavit. No. Zastavíš kočindo? What? No jeď, chtěl jet. Tak a stůj. Tak co, budeš střílet nebo ujíždět?
Co bude? Co jako bude? Hello! Máte? Máte, dobrý. Stancy Shepard. Shepard. Shepard, to je jméno. Jo, je to chlap, tak tomu dám pokutu. Takže, citation. A já mu to za $40. Protože neklade odpor. Neklade žádný odpor, tak já mu dám jenom to, $40. To je nějaký pursuit. Tak co je? No, moje starost to není. Co je? Proč jdete po mně, ty vole, stráči? Ty vole, já jsem vám nic neudělal, ty vole, mě chcete mě vytáhovat z auta. Tak to je jako nasrat. Teď projedu bohatou čtvrť. Nikdo nikde nejel, tak jsem si to mohl dovolit. Až na tu schránku, nebo co to bylo, to je jedno. Oranžová to ještě stihnu. No, dobrý. Tak, tady jsou bezdomáci. Já jdu do těch bohatších čtvrtí. Jdu tam projet. Tady už je nějaká hlídka. Tady je DSAčko, vidíte? Tady nahoře zde vidíte kokoti naši. No, tady někde jste mohli vidět DSAčko, někam zlítno. Kde je? Ale mohli jste být prostě DSAčko. Taká růst. Akci. Tak a stůj, policie, jo? Tak a dost, nic se krás nebude. Mrtvej, volám sanitu. Ambulance in the road. Vidíte? Vyplatilo se sem jet, protože byla hned akce. Tady jste mohli pak vidět to DSAčko, jak tady letělo. Udělal ho taky vápno. Jakou mám se, jestli vám vadí to moje driftování do těch zatáček, jakože reálně nezatáčím, ale prostě víte co, já už dneska nemám náladu, je pátek. Tak už se chci aspoň odrobna z té hře, že jo? Ještě kešlo si trhu na výlet, že jo, takže tam taky bude sranda, takže v příštím videu vám budu říkat zážitky. Takže bude prdel. Tady jsme už jeli. Držíte boom club. Policejní auto si stopnul, nejde. Kdybych si zčeknul. Ale. Dobrý, ty projeli v pohodě. Hele, taxikáře bych si mohl stopnout, ale. Otočka dobrá. Tak co projedeš? Pull over. Tak jako co? Jeď!
come on with me now. Tak říká, že jsou hodně agresivní. Tak uvidíme, co udělá. Walk up. Ne, ten je taky slušnej. Ty vole, já dneska chytám samý slušný lidi. Já chytám za samý slušný lidi dnes. Ka. Ach jo. Proč já? Hele, blondýna za volantem tady, koukejte. No. Blondýna za volantem. Ty seš čurák, viď? Ty seš taky čurák. Viď? Já chci ho svýho auta. Jdeš taky čura. Tak on mě sejme, tak proč já bych ho nesejmu z tý jeho posraný motorky. No. Projedu si park. Polipkem tě probudí. Když si lehnout, ať už spíš, ať z toho snu něco máš, ráno až se probudíš, polibek mi taky dáš. Rozhoď vlasy na polštář a sni si o mně krásný sen, nebo ráno nepoznáš, že je tady krásný den. Já budu chodit po špičkách, já budu chodit po špičkách. Hašiši. Vidíte hašiše? Hašiš, kurva. Nakoukne kamera. Ten jeep jsme dneska zastopovali, tak toho nechám bejt. Tak to zase to si stopuju hned. Kobra nás volá centrálu. Pull over now. A co jako? Jaké dlubná, vole. No tak jako, zastav ti říkám. Tak stůj. No hůra. Konečně si zastavil, tak. Ujíždíš, nebo je to blondýna, co se... Blondýna za volantem, jako bych to neříkal. Blondýna za volantem. A podívejte se, jaký má auto ta blondska. Úplně ošumtělý, rozpadá se to. Čekneme si ji přes to. Když budeme prošlou tu, tak co se zase děje? Je look up. Dobrý. Tak blondce, klidněte se, jo, s tím v tom jeepe. Tak, paní dáme varování, když to je ta blondýna. Ale výjimečně. Jinak blondská většinu dávám já pokuty. No, tak já se teda s váma loučím.